Zdravím všechny, moje jméno je Hendis a dneska tady máme sobotní, což znamená předposlední vlog z Geekcampu. Jak můžete vidět, už se tady balí, což znamená, že prostě zítra jedeme pryč. A popravdě dneska jsem nic nestíhal. Dneska jak se balilo a vyhlašovala se celkově výhra toho celého týdne. Samozřejmě, že my jsme nevyhráli, byli jsme nějak tak třetí, čtvrtý myslím, takže jsme docela jako byli dobrý, jo. Upřímně na čtvrtém turnu se poslední místo svíc jak dvakrát méně body. No, to se dozvíte v průběhu dalších vlogů. Každopádně prostě zítra se jede domů a to je asi tak nějak všechno. Takže omlouvám se, dneska není vlog, ale zítřejší bude lepší. Zatím čahoj.